Vítáme vás u další lekce německého jazyka Alles Gute! V dnešní lekci si probereme výslovnost některých samohlásek. Také si prosvištíme některé číslovky a jejich použití. Napřed některá slovíčka. Die Nummer. Číslo. Die Nummer. Číslo. Fünf. Pět. Fünf. Pět. Fünfzig. 50. 50. 50. E55. E55. Silnice v severních Čechách. E55. Silnice v severních Čechách. A nyní zde máme slečnu Ašiku, se kterou si prosvištíme některé věty. Karl und Egon haben eine neue Freundin.